Ale mám kolegyni a ty už se hádají na děžky. A Patek, půjdeš ty sem, jo? No, myslím si, že ani dokonce nehlásí, protože
znamená nějaká paní, co to bylo, když to nezná. Takže se vlastně ptala, která to je. Thank you.
Na každý úřadě, kdo ne, tam jsou to, co nejde.
Thank you.
chcou se někde potkat, když tak už to bylo tak otaky.